Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearnczech.com a zabýváme se spolu rozkazovacím způsobem, to znamená imperativem. Teď se ještě podíváme na slovesa, která v infinitivu mají na konci it, at, s háčkem nebo bez háčku, ale v imperativu potom mají ej nebo ejte. Problém je v tom, že vy musíte vědět, která slovesa to jsou, u kterých sloves existuje forma oni, tady s tím ejí. Já jsem tady vypsala asi ta nejfrekventovanější nebo nejužitečnější, která v imperativu můžete použít. Takže můžete to zkusit sami, zastavit video, napsat si to a se mnou to jenom zkontrolovat. Takže nakrájet, oni, nakrájejí. Existuje taky oni nakrájí, ale z toho neuděláte správný imperativ. Takže imperativ ubereme tu poslední samohlásku a zůstane nám nakrájej. A nebo vy nakrájejte. Takže jestli vaříte a čtete recepty, tak například nakrájejte mrkev na kolečka. Nebo říkáte kamarádovi, jak něco připravit a řeknete mu nakrájej brambory na kostičky. Vyzkoušet, oni vyzkoušejí. Například vyzkoušej si ty šaty, než je koupíš. Nebo udělala jsem pro vás novou hru, vyzkoušejte si ji. Tak přemýšlet, oni přemýšlí, ale taky oni přemýšlejí. Takže imperativ potom je přemýšlej ty nebo přemýšlejte vy. Takže radíte někomu. Nerozhoduj se moc rychle, přemýšlej o tom pořádně. Nebo o každé své odpovědi pořádně přemýšlejte. Vyprávět, to je slovo, o kterém už jsme taky spolu mluvili v jedné z předchozích lekcí. Takže oni vyprávějí a imperativ je vyprávěj. A vy vyprávějte. Takže například někdo cestoval, do USA, potom se vrátil a vy s ním mluvíte a říkáte, tak co, jaké to tam bylo, vyprávěj, co jsi zažil, co jsi tam všechno dělal. A nebo může být instrukce od učitele na lekci, vyprávějte o své poslední dovolené, prosím. Rozumět, oni rozumějí, takže imperativ rozuměj nebo rozumějte. Myslím, že tohle se v imperativu až tak moc nepoužívá, ale můžete říct třeba kamarádovi, rozuměj mi, já jsem to tak nemyslel, nebo potom můžete vysvětlit důvody nějakého svého rozhodnutí. Zkoušet, oni zkoušejí, takže zkoušej a zkoušejte.
Tak. Zkoušej to různými způsoby, určitě se ti to nakonec podaří. Nebo jestli se vám zdají lekce češtiny nudné, zkoušejte jiné způsoby, jak se učíte. Například poslouchejte podcasty nebo se dívejte na filmy. Takže zkoušejte. Další, nepřehánět. Oni nepřehánějí. Takže nepřeháněj. Nepřehánějte. Přehánět něco znamená dělat něco moc, jako dělat to do extrému. Například vám někdo něco vypráví a používá hodně superlativů, tak vy můžete říct, ale prosím tě, nepřeháněj, tak hrozné to určitě nebylo. Nebo když jdete na interview, chcete novou práci, tak musíte být opatrní. Nepřehánějte, když popisujete svoje zkušenosti a svoje znalosti. Musíte tam mluvit pravdu. Tak nepouštět. Oni nepouštějí. Takže nepouštěj. Nepouštějte. Například drž mě pevně, nepouštěj mě. Takže držet někoho například za ruku. Někdo se bojí, že spadne, tak prosí druhého člověka, aby ho držel a nepouštěl. Nebo například chci tady mít ticho, prosím, nepouštějte rádio, nepouštějte televizi. Nebo nepouštějte malé děti ven bez dozoru. Musíte je hlídat. Tak nevracet se, oni se nevracejí. Takže imperativ nevracej se, anebo nevracejte se. Například, jestli odejdeš, už se nevracej, už sem nechoď. A nebo nevracejte se stejnou cestou, jděte zpátky jinudy. A nakonec neodcházet, takže oni neodcházejí. A imperativ neodcházej. Neodcházejte. Takže to je vlastně opak. Neodcházej, zůstaň tady se mnou, prosíte někoho. A nebo během testu nikam neodcházejte. Musíte zůstat na místě. Tak, tohle jsou taková nepravidelná slovesa, ale věřím, že aspoň některá z nich jsou dost užitečná. A myslím, že už jsme se imperativem zabývali dost, ale ještě nás čeká jeden problém. A to bude takzvaný negativní imperativ nebo zákazy. Takže o tom bude následující video. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu ráda, když mi dáte super thanks a nebo mě podpoříte jako mý patroni na Patreonu. To mi pomůže při tvorbě dalších videí. Přeju vám krásný den a nashledanou.